Nějak se jim nechce vstávat z pelechu. Ráno opouštíme Ohridské jezero a pokračujeme dál v putování Albánií. Něco mě žere, tak sedím tu sám. Nezrovna limonády do sebe házím. Padá to na mě, dobře to znám. To potom málo kdo mě rozdejchá. Jsem ten, kdo musí sám se sebou žít. Kolikrát těžký je držet se spát. Poslední pohled na Ohridské jezero a jedeme dál. Stejně si myslím, že vzácnej je nám každý den, kdy je ticho před bouří. Vzácnej je nám a kdo víc si to zaslouží. Vzácnej je nám každý den, kdy je ticho před bouří. Vzácnej je nám a kdo víc si to zaslouží hoří. Kdo na tom všem větší vinu má a že svým dětem jenom kazíme mládí, takhle to asi. Krátká zastávka k nakoupení jídla a pití a jedeme dál. Ty sny, že zbývá ještě naděje nám. Shodneme se na tom, že to... Když jsme v roce 2022 tudy jeli s Honzou, tak tu byl 23 kilometrů jen prach a kamení. Jasný, že vzácnej je nám každý den, kdy je ticho před bouří. Vzácnej je nám a kdo víc si to zaslouží. Vzácnej je nám každý den, kdy je ticho před bouří. Vzácnej je nám a kdo víc si to zaslouží. Jede se tu opravdu pěkně a žádný provoz. Nebo mít strach, jak dáváš, když stáváš. Za svým si jít nebo žít v obavách, že už se slunce pro nás nerozsvítí. Život je jen fází minulou. Tak přece jen nám tu Albánci trochu toho prachu a kamení nechali. Sebe sám nebe mít na dosah a svádí, bojí svádí. Chce duši tvou někam nést na vlnách. Život je jen fází minulou. Zapomenutý souří.
Dnes jsme najeli 211 kilometrů. V této vilce jsme ubytovaní na 2 dny u obce Merkia, kousek od města Lezha. Béďa, Martina a Honza se jeli ještě podívat k moři. Když jsem sám doma, poslouchám Vávra, starýho vola. Dnes se pojedeme podívat na mys Rodon, na nějaké ty bunkry. Chce to mít nápad, a ne pořád chrápat. Za mě bunkry velké zklamání, nebylo tam vůbec nic zajímavého, jen počmárané zdi. Zítra 6 hodin, vstup jedna lampa, začíná mejdan, na 200%. A ještě hrad Rodony, neboli Skanderbegův hrad. Ještě se jdeme podívat na pláž. A cestou se podíváme v překladu na kostel svatého Antonína. Cestou zpět si dáváme salát a výborné ryby. Dnes jsme najeli 150 kilometrů. Dnes máme v plánu přejet do Černé Hory a dojet k městu Žabliak k Durmitoru. Ale po pár kilometrech zjišťuji, že motorka nedobíjí a tak zajíždíme k čerpací stanici. Mám podezření na alternátor. Asi 3 kilometry zpět byl servis na skútry, tak se tam jedeme zeptat, jestli by se na to nepodívali. Kluci albánští se snažili, ale bohužel alternátor sehnat nebo opravit nedokázali. Poslouchám Vávra, starýho vola. Zhruba po 4 hodinách opouštíme servis. Po dohodě dnešní den ukončíme v resortu Lake Škodra u Skadarského jezera a domluvíme se, co bude dál. Dnes najeto 70 kilometrů. V restauraci si dáváme pivko a něco k jídlu. Dnes budu pokračovat po domluvě dál a budeme dobíjet baterii z druhé motorky. Ostatní zastavují, aby udělali pár fotek, já pokračuju dál, abych nemusel zbytečně startovat.
Po 90 kilometrech na hranicích s Černou Horou byla baterka už tak vybitá, že jsme to museli odstrkat a začít nabíjet. Intervaly nabíjení se zkracovaly a nakonec už jsme to museli nabíjet po 20 kilometrech. I přes tyto problémy jsme najeli 262 km a ubytováváme se pod Durmitorem v kempu Mlýnský potok. Hned po příjezdu říkám ostatním, že končím a volám si odtahovou službu. Perfektní paní domácí nám udělala jídlo a nechybělo ani pivko. Ráno se loučím s ostatními a já budu čekat dál na odtah. Ostatní si užívají nádherný národní park Durmitor a já se jen tak poflakuju a půjdu se podívat do města. Cestou probíhá údržba, na Benelce kontrola napnutého řetězu a Brambora má chuť cucnout si trochu oleje. Ostatní projíždí Bosnou a Hercegovinou a kempují v kempu Bosňak. A mezitím u mě trochu sprchlo. Dnes si udělám výlet k Černému jezeru. A kupuju si lístek do Národního parku. Cestou zpět mi volá řidič, že zítra ráno dorazí. Ostatní jedou k chorvatské obci Željava podívat se na starou americkou Dakotu a bývalé vojenské letiště. Dali jsme kafe A pokračují až do slovinského kempu Center Kekeč. Spadnul jsem do poklopu, ponorky žlutý. Mezitím pro mě přijela odtahovka, nakládáme motorku a jedeme domů. Se na přídi a třeba není. Nořit se pod hladinu, dělaj se vlny. V záplavě endorfínu na téhle lodi. A jsem doma. I ostatní přijíždějí ve stejný den domů. I přes poruchu se mi dovolená velice líbila a každý cestovatel na motorce musí počítat s tím, že se mu může stát to samé jako mně. Já osobně se už těším na příští rok, až společně zase někam vyrazíme.